Na mě to píčin. Pípo, hej. Hej, dám si dík za 3 měsíce, čus. Dík, dám si dík za 3 měsíce. Čel, let's go, ještě jeden sub a spustí se hype train. No way, bro. No tak to snad ne. Počkej, já si jenom tady udělám. Speciální kategorie. Hej, dík za předík. Ok, dobrý, nikoho neznám. Jestli někdo bude brečet, kam jsem ho dal, tak se pojebte, nemáte posouvat svoji držku bole pod tier list, když pak jste ubrečený děvky. Super, kámo. Kámo, dává se tier list a avokádo se vyfotí takhle prostě. Dobrý, takže tady udělám rovnou speciální row pro zasraný retardy, co si neumí vole poslat držku. Tak, tak. Je mi líto. Sorry, když dosáváš tier list a vyfotí se takhle, tak jako... Nevím, co ti na to mám říct, avokádo, fakt ty pičo, ty seš tupé jak svině. Kamo, já nevím, to je strašně divný, já nevím, jak mám hodnotit kurva ty. Tak kdo je kurva? Nevím kam, jak to mám hodnotit do piči. Nevím, je mi to držka, prosím, je mi to. Sorry, já jsem prostě... Brouček je cringe, to smažu. Ška, hnusák, v pohodě, krásný model. Tak. Dám se do krásnýho. Super. Tier list, typek zajebe firtl, filtr a brýle. Tak rovnou vypadni. To je, já nevím. To je Denny. On si v pohodě, já nevím, má vyjebaný filtr do piči. Ryb Bozo model samozřejmě. Decent level. Kam co, to je nějaký ripov to byho, nebo co je kurva tohle do piči? Co to je kurva je? Čum na to. Nevím kurva držka, co to je. Nej, super, kamo. Legit, co to je za retardy, kamo? Co je tohle za retarda? Co je tohle za retarda? Co to je za retarda? Týliš držky, respirátor, mobil přes držku. Kamo, co jsi za kokota vyjebanýho? Ty píčak, můžeš být tupej, kámo. Kde ten tweet? Tak to má glow up, jak svině, jste do nudy. Kamu, co je tohle za fotku? Legit, tenhle týpek vypadal mě mluví v pohodě a vyfotil se jak dement. Kamu, nedá se to nějak počkej. Tak, lepší. I am decent. A zase počkej. Den je zase víc sexy. A TikTok fuckboy. To nevím, co se o tomhle myslet. Čau, sisku. Nice, super. Nevím, kámo, nevidím mu pičo do držky prostě, nemůžu to, nevidím mu oči, milý to, nemůžu, nejde to. Super. Super. To je Honzík. Něco mezi, v pohodě. Čau, to bylo. Easy reload, ty. Kam se to tady je, kurva? Je to strašně divná fotka do píče, já nevím, kam vám dát. Ale sorry, je mi líto, divná fotka, kokot. Je mi líto. To je zase nějaký TikTok fuckboy. To co je do píče? Co to kurva je? Kamo, nevím prostě, já nemůžu hodnotit, když jim nevidím oči, kamo. O, tak to asi smáš.
ale nikdo není v Nusákovi. Kámo, tohle týpka nemůže hodnotit, to budu mít problém, to mě tak 13. Klemo je 13, to nemůže hodnotit. Počkej, přidáme, tady přidáme nový ten. Píče. Kouči sem. To co vypadá, to vypadá jak... To vypadá, tohle týpek má držku jak divnej herák. I'm sorry, to je strašně divná fotka. Okej, okay, to nemůžu hodnotit. Kam, co to je za týpky? TikTok fuckboy? Nevím, pičo. Ne, prostě jakmile nevidím kousek držky, dáváme sem a piči. Okej, okay, tenhle týpek řeší business. Počkej, já zase... Každého z Briama jsem dával sem, takže to bylo zase byl nefér, kdyby ho hodnotil. Čau, Alexis. Sorry, tady vidím píču. To kdo je, kurva? A proč se fotí, proč má doma zrcadlo, který mají holky, píčo, na líčení? O, oh, okej. Okay. Počkej. Sex. V pohodě. To vypadá jak šajmy. Krásný? Nechám ho tady. To vypadá jak šajmy trochu tenhle týpek. Okej, okay, tam jsem. Tady ty dva týpce vypadají skoro stejně. No, spíš ne. Ruzin. Ten je ohavnej zmrt, sorry. No já nevím. Já nechám ho tady. Super, víc filtrů. No tohle je aspoň normální fotka, konečně někdo. V pohodě. Je mi líto. Tak kde to je Swaggers, ne? Já nevím, s těma divnýma, s těma krátkýma vlasama vypadá strašně divně, kámo. Sorry, no. Kde je tohle do píči? To vypadá jak avokádo. To vypadá jak avokádo 3 roky back. Nevím pomalu ani celého držku. To by je klasický TikTok model, milí to. Kamo, co to je za ksicht, kurva? To vypadá jak stará Mariáková fotka, to ani nevypadá jak nový. Mariák model. Sorry, nevím, co to je za držku. To není demen, to je držka prostě. Ne, že by byl ugly, ale co to je do piči? Zjamko. Počkej. To by měl udělat speciální kolonku drug dealer. Nevím, kurva. To vypadá jak sex normálně, ale když přijdeš němu na stream, tak vypadá jak na kreku, tak já nevím, kam ho dát. Nevím. Co je tohle do píči za fotku? Co to je za fotku, kurva? Chadrezix. To je UK? Jo. Ne, tady typ, tomuhle typkovi pořádně ani nevidím do držky. Chudák UK, já ho mám rád. On to ví. Něco v pohodě, nebo držka.
Bubáčík? Tohle bubák nebo ne? Ne, to není bubák, ne? Co to je kurva za fotku? To vypadá jak bubák. Nevím, asi v pohodě. Ne, to je taky divná fotka. A co je tohle za fotku prostě, kámo? Zabry. Možná v pohodě krásný. Ne, musel by si sundat ty brýle vyjebaný. Počkej, tady hodnotím toho vlevo nebo vpravo? Má brýle, ale tak zabry zas vím, jak vypadá, chápeš? Zabry vím, jak vypadá. Ty nevím, jak vypadá, piče, bez brýlí. Protože nikoho z nich neznám, vole. Ty víš, jak vypadám? No tak jo, tak jako... Když si tam tolik chceš, tak jako klidně, že jo? Kamo, kdo to je? Proč tam není Mixelo? Přibyl všichni dávali do nejnižšího týru. Já nevím, jestli... Já nevím, jestli vpravo nebo vlevo, ale já nevím, koho to kurva. Nevím, jsem zmatený, sorry, nevím, kdo je na té fotce main. Kam šli do píči s efektama, dostal ten efekt úplně zarovná perfektně držku. Ať se pojebou, kundy. Konečně Yuki tady má jedinej normální fotku, vole. Model. Jedinej normální fotku, za to, že si prostě, ta, Yuki se to nebojí prostě. Yuki vstane a, o, píčo, tier list, přední kamera, pšš, a hodí to tam prostě, chápeš? Milan filtru tady. Den má filtr, ale ten vím, jak vypadá. Tyhle bohužel se neumí vyfotit, anebo hledají jejich nejlepší fotky a posílají do tier listu. Dej se do Stingfish, kokota. Dej tam perma, jedno. Dosáhl já, Yuki se model. Ach ježiš, tomu se říká ironest, to už tím kdo nechápe. Dobrý, díky upra. Třeba mandala. No nevím, čau, konec. Co to je? Tahle by byla lepší? Kamo, tak tady vypadá. Kamo, ale jaký beard na to, že je Yuki mu 20? Čaber boy. Jaký beardos? Kamo, Yuki vypadá třeba 5 roku stejně, já nevím. To samo bylo 18, čaleky. Počkej, musím ještě přehodnotit. Ne, ten typ má strašně divnou držku. Možná ale víš. Co je hodně lidí níž, mají se vyfotili strašně divně, prostě já nevím. Ne, masakr bych to nechal. Počkej, Evil, pardon, omlouvám se ještě, sorry. To je Yuki, jak se dívá na to. Yuki, když se dívá, kamo všichni dali v tom tier listu. Kamo, proč to vypadá, kdyby tam byl Editlay do píči v té místnosti? To už vypadá, kdyby byl Editlay do té chodby prostě. Nevypadá to tak? Cože je menší? To vypadá, kdyby byl Editlay do té chodby, to nevypadá, že ani stojí na týto. Jaha, on tam je Editlay. Jo, aha. Však ho zmenšili. Ale já nevím, jestli je malej nebo ne, ale i tak to tam nevypadá prostě. Však tam má půlku berle. No já vím,
A jak vypadá originální fotka? To taky musí trochu vypadat, že to ne? Chat WTF, ale já mám nejkvalitnější fotku, to jaká je kvalita té kamery. Čak, kdyby se vyfotil s filtrem, tak mě každý dává do modelu, chápete? To je nefér. Každý, kdo se dává filtr, by automaticky měl jít do Ugly Piece of Shit. To jsou pravidla této hry. Nic, tak aspoň jdem rád. Zítra dáme Sugar Danny Take in Paris again. S kým tam je kurva? Co to je za týpka? Uděláš někdy chat držka tier list? Ne, vím. Bož rostet, jo. Já se pěnám rád chat. Chce jít někdo točku? Někdo quick točku? Já se budu být tady asi zatím ještě. Rozhodně si chtějí někdo točku, já se jdu vykcat a vydám rád.